Takže čauky, zdravím vás od dalšího videa a tentokrát vám chceme ukázat kolo Rockrider 530 SK a ukážeme vám hand squish, protože mnozí lidičky v různých diskuzích a tak si myslí prostě, že to vůbec jakoby nepruží, že to nějak nefunguje. Tak my vám tady aspoň názorně ukážeme, jak se to prohybá. Tak můžeme na to jít. Jo. Krásně tohle pružina. A ještě přední vidle. Přední vidle vidluje. Takže za ty peníze si myslím slušný kolečko. Tak jo, to je všechno. Takový jenom krátký video dneska. Čau.